Ota rovnice řešená s radou. Část osmá. Trestní oznámení odloženo. Motocykl Josefa Rérycha se s námahou škrábal ostrými zatáčkami. V lese se již smívalo, ale ještě byl teplý, zářijový podvečer. Dozorce finanční stráže se vracel z domažlic do Házrobachu již několik dní neměli na místním oddělení chvíli klidu. Inspektorát polevil v pokynech pro rezortní službu, ale stále častěji volal velitele praporu. Stráže obrany státu z Domažlic. Sem tam se objevil nenápadný civilista, spravodajský důstojník. Do jehož obvodu patřilo chodské předpolí. Četníci z blízké nemanické stanice se stali takřka denními hosty. Ale ani dnes, 12. září 1938, ještě nikdo nevyskl tak dlouho očekávaný rozkaz k pohotovosti a ostaze hranic. Rerich spozornil. Měl jen několik set metrů k prvním chalupám klenčí, když slyšel za sebou hůčet motory. A než se nadál, předjel její motocyklista na silném stroji. V ulicích městečka minula finančníka dvě osobní auta. Řidiče prvního vozu, Roberta Štofla, poznal. Současně zahlédl uvnitř další muže. Nemohl se mílit. V okénkách automobilu spatřil, že mají mezi koleny pušky. Snad dokonce kulomet. Přidal plyn. Musí je předjet. Vítr mu výzdal kolem uší, Přikrčil se na sedle a za několik minut stál před četnickým strážmistrem Novotným, velitelem družstva SOS Házelbachu. Novotný v minutě vyrozuměl o Rérychově zprávě stanici v Nemanicích a s dalšími příslušníky SOS vyrazili na křižovatku před obcí. Přední hlídka, Henlajnovec, místní učitel Kolvek, na znamení dozorce Horšovského zastavil, ale s osobními auty byla těžší práce. Štofel zpomalil, ale pak prudce přidal plyn. Příslušníci stráže tak, tak stačili uskočit. Za odjíždějícím autem pustil se Rerich na svém motocyklu a Horešovský na motocyklu Kolbekovu, který si od něho vypůjčil. Novotný a Engel zůstali na křižovatce a čekali na druhé auto to vyplývá ze spisu prženského prokurátora, který případ vyšetřoval. Lidka na křižovatce nenechala osádku druhého auta na pochybách, že uvítá uvítají palbou namířených zbraní. Skutečně zabrzdili. Rozletěla se dvířka a dva muži vyskočili do večerního šera. Rozeběhli se každý na jinou stranu. Dozorce Emanuel Engel vyrazil za prvním upuchlí, uprchlíkem. Stůj, volal na něj. Stůj, nebo střelím! Překvapenému finančníkovi odpověděla celá série výstřelů. Na podobné honičky za pareše pašeráky v Házelbachu nebyly zvyklí. Dozorce se zastavil. Prchající se však otočil a tři nové záblesky, záblesky prořízli šero. Engel se pomalu svezl do trávy. Nacista Albrich, Henleinovec z Nemanic, kterého dozor se pronásledoval, jej zasáhl do břicha a prostřelil mu ruku. Do Nemanic dojelo štoflovo auto těsně následované Rérychem. Lidka četníku přestanicí, stanicí, praporčík Kulovaný a štávní strážmistr Kalaš však na jeho volání po uprchlících nestřílela. Za Rerycha skočil na tandem strážmistr Vincent Prudký, Příslušníci SOS samotní nesměli zasahovat. Tato pravomoc, a to ještě s mnoha omezeními, patřila pouze četnictvu. Mezitím dojel Horešovský, takže za podezřelým autem byl první a za ním měl Rerich z prudky. Když projeli nemanicemi, spatřili na zatáčce směrem k mítnici ve světa reflektorů na obou stranách silnice dvě auta. Z nákladního auta seskakovali lidé, když to osobní auto bylo prázdné. Opět to vyplývá ze spisu pezenského vojenského prokurátora. Horešovský strhl stroj a stočil motocykl k příkopu. Ve reflektoru spatřil muže s puškami, stojící podél příkopu. Z pasti jej zachránil příjezd Rérycha s prudkým. Halt! Finančvache! Hände hoch! Nicht schießen! volal dozorce. Hände hoch! Gendarmerie! Nicht schießen! nařizoval prudký. Z namířených pistolí zbouřenců však blízky první výstřely. Pálila skupina na pravé straně nákladního auta. Osádka druhého motocyklu okamžitě zalehla a naštěstí ani jediná z osmi ran je nezasáhla. Také Horešovský měl štěstí. Přestřelku přečkal nezraněn a napočítal nejméně pět ran svištících kolem něj. Kdyby vzborřenci zautočili, byl by s příslušníky SOS konec. Henleinovci měli několika násobnou přesilu a za této situace se jakékoliv dodržování zákazu střelby rovnalo sebevraždě. Všichni tři pak použili střelných zbraní. Horešovský vystřelil jednou z pušky, Rerich třikrát z pistole a Prudky dvakrát z pušky. Těsně po vystřelu Prudkého padla ještě rána, která byla vypálena některým ze střílejících lidí. Po této přestřelce někdo z henlajnovců zasténal a u levých dvířek auta klesla k zemi temná postava. Palba rázem stichla. Dupot za auty prozrazoval, že vzbouřence palba příslušníků SOS důkladně postrašila. Rérych, Prudký a Horešovský však po chvíli zaslechli řev stílu od nemanic, odkud se blížila početná tlupa Henleinovců. demonstranti, rozvášněné Hitlerovým projevem, zaslechli jistě i zbouřenci a vraceli se. Trojice se dostala do nezávědění hodné situace a s obtížemi se jí podařilo ustoupit přes louky na Nemanickou Četnickou stanici. Teprve v noci se mohli vrátit na místo přestřelky. To, když do Nemanic dorazila první četa Četnického pohotovostního oddílu z Domažlic. Velitel Vrchní strážmistr Pekelský však nemusel rozpas k palbě vydávat. Okolí bylo pusté a prázdné. Osobní automobil zmizel. Pod levými dvířky nákladního auta ležel mrtvý zbouřenec. Řidič Josef Pá, Henleinovec z Nemanic. Bez ohledu na nacistický puč v řadě pohraničních okresů stále ještě platila mírová nařízení a tak ohledací soudní komise od divizního soudu přijela 13. září 1938 do Nemanic, aby posoudila míru provinění tří napadených příslušníků stráže obrany státu. O zraněném Englovi, odvezeném v noci do domařické nemocnice, se jaksi mlčelo. Objevil se dokonce henlajnovský poslanec Jiří Štangel z Horšovatýna. Velmi dobře věděl, kdo přestřelku vyprovokoval, ale přesto arrogantně vyžadoval na vrchním pekelském a posléze na soudní komisi informaci, zda příslušníci finanční stráže a četnictva, kteří použili zbraně, budou zatčeni a suspendováni. Nakonec dosáhl od okresního hejtmana Kramsty z domažlic alespoň povolení, aby si mohlo mrtvého pá a místo činu vyfotografovat. Nemanický případ se však nepodařilo nacistům příliš nafouknout. Provedená pitva totiž přinesla zajímavé zjištění. Smrt Josefa Páha nastala následkem zásahu projektilu z měkkého olova. Jehož dvě střepiny byly v těle mrtvého nalezeny. Ani jediná nemohla pocházet ze střel vypálených příslušníky SOS. Také odborníci z oboru zbraní prohlásili, že střely, které poškodily automobil, nemohly pocházet ze služebních zbraní. Ano, závěr je zcela zřejmý. Henleinovci, vyzbrojení kromě pašovaných pistolí i starými vojenskými a loveckými puškami, zastřelili při zbrklé střelbě ve tmě vlastního člověka, příslušníka SDP Josefa Pá. Vyšetřování mělo ku podivu úspěch. Na nákladním automobilu jelo asi 12 zbouřenců z házobachu a Nemanic. Další vezl štofa. Podařilo se zadržet jediného z nich, starostu z blízké mítnice. Od něho se zřejmě státní policie v domažlicích dozvěděla jména dalších pachatelů, která hlásila 14. září 7. večer Pražskému zemskému úřadu. Byli to Josef Landra, Jindřich Hojeriger, Franz Heiter, Georg Nunischil, Josef Mayer, František a Josef Rettingerové, Ludvík Tréger, Hostický Fölner, Josef Geisel a Hostinský Kristof Mauker. Všichni uprchli ještě v noci z 12. na 13. září přes hranice do Německa. 300 nemenických nacistů se ještě 15. září sešlo na pohřbu Josefa Pá, ale již za další dva dny, 17. září v 19.30 hodin, došla zpráva, že z Nemanic utekli přes hranice do Bavorska skoro všichni obyvatelé a jak zjistila SOS, poslední hrstka Němců přešla hranice ten týžden večer i s dobytkem. Mezi obyvatelstvem se totiž rozkřiklo, že v noci ze soboty 17. září na neděli má k něčemu dojít. Dvanáct dní se příslušníci SOS z Házelbachu a Nemanic střetávali s tlupami, které v noci a poslední zářijové dny i ve dne přepadávali jejich bojová stanoviště. 30. září hlídky zjistili, že Freikorps vystřídal Wehrmacht, připraven překročit hranice a vpadnout do obou pohraničních obcí a dále do vnitrozemí. Několik dní po následujícím ústupu, kdy pozorovací svět zaujal postavení na nové demarkační čáře, volala velitele domažlického praporu SOS Plzeňská vojenská prokuratura. Pane podplukovníku, došli jsme k závěru, že smrt Josefa Pá nezavinili příslušníci vašeho praporu, ale sami záškodníci. Trestní oznámení proti strážmistru Vincenci Prudkému a dozorcům Josefu Rérichovi a Františku Horešovskému jsme odložili. Důstojník z prokuratury skončil s služební formulku a přešel ke kolegiálnímu tónu. Pane podplikovníku, dostanete to písemně z ministerstva vnitra, kam posílám dnes příslušný přípis, ale jistě budete tak laskav a těm mládencům to sdělíte, jaksi předem, neoficiálně. Budu vás muset zklamat, pane doktore. Co prosím? Nerozumím vám, pane podlukovníku. Ano, musím vás zklamat. Alespoň pokud jde o Réicha. Povstalci mu v boji na Černé řece 27. září prostřelili krk. Zranění bylo smrtelné. Podlh mu na místě. Byl to osud. Výzva vůdce Henleina. Hunderttausende Suretten deutsche Volksgenossen strömen in die Reihen des Freikorps. Sie sind bereit, ihr Blut und ihr Leben für die Breifung der Heimat von tschechischen Joch einzusetzen. Das Kommando des Suretten Freikorps. jsou připraveni obětovat svou krev a svůj život za osvobození vlasti z českého jařma. Velitelství sudetoněmeckého Freikorpsu. Tak toto jsou slova závěru výzvy Konráda Henleina, o které Československé velvyslanectví v Berlíně informovalo 18. září 1938 Prahu. Předcházející den vůdce sudeckých Němců vyzval funkcionáře i prosté členy své strany, kteří po porážce puče po 13. září uprchli za ke vstupu do bojové organizace Sudetendojche Partei, Sudet německého Freikorpsu. Za útočníka označil Československo. Jehož vojáci s kulomety, tanky a kanóny potlačují svobodu sudeckých Němců. Hodina osvobození je však příliš blízko. Je vidět že se Henleinovská propaganda od Goebbelsovské velmi dobře poučila. Freikorps však nebyl první bojovou ozbrojenou organizací Sudeckých Němců namířenou proti Československu. V nacistickém Německu již dlouho před kritickým létem 1938 působila přísně tajená organizace Sudetoněmecké legie, skrytá původně pod heslem Nordhilver Nordwest. Hovořilo se o ní již koncem roku 1936. Vybraní Henleinovci, především četní dezertéři z Československé armády, přicházeli k legii prostřednictvím kontrolních středisek, kde nacistická tajná služba ověřovala totožnost a skutečnou příčinu útěku uprchlíku. Po ověření tito budoucí příslušníci legie odcházeli údajně do tábora v Mittelburgu u Líbeku, kde se brigáda pod velením Standartenführera Junga cvičila. Tolik zpráva Československého vojenského ataše v Berlíně, vojenské kanceláři prezidenta republiky z 22. července 1938. V Československu začala sudoněmecká strana budovat své jednotky Freiwilliger Schiedsdienst FS zprvu tajně. Teprve 13. května 1938 požádala ministerstvo vnitra, aby tuto organizaci oficiálně povolilo. Když byla záležitost předložena prezidentu Benešovi, pronesl překvapivé stanovisko. Vláda povolila podobné organizace jiným politickým stranám. Proč by je měla odbírat Henleinovcům? Z těchto důvodů nelze Freiwilliger Schutzdienst FS zakázat. Ministerstvo vnitra potom okamžitě Freiwilliger Schutzdienst ochotně povolilo, aby po několika měsících právě její bojůvky první přepadly bezpečnostní orgány v pohraničí. Sudetendeutsche Partei se nechtěla spokojit pouze s neozbrojenými pořádkovými jednotkami. Uvažovala o podobné organizaci, jako byli nacističtí úderníci nebo SSáci. Svědčí o tom například zpravodajské hlášení velitelství prvního sboru číslo 20 295 z 27. července 1938 o poradě hlavního vedení SDP, na které se o otázce vyzbrojení FS dlouho debatoval. Karl Hermann Frank, Brandler a Sebekovsky prý důrazně trvali na ozbrojení těchto jednot. Nebezpečí však nehrozilo pouze od Henleinovců. Spravodajské oddělení hlavního štábu na sklonku léta 1938 získalo důvěrnou zprávu, že existuje zvláštní skupina příslušníků gestapa, vybavená nejrozmanitějšími prostředky, která má úkol zmocnit se důležitých elaborátů a spisů uložených v pražských tajných vojenských archívách. Skupina, který věnuje zvláštní pozornost opatřením a příslušníkům Československé spravodajské služby, jejíž ústředny soustavně sleduje. Celý tento protistátní systém, včetně jeho ozbrojených složek, zahájil v létě 1938 intenzivní čino. Podle zpráv bezpečnostních orgánů, Chebská Haupštele SDP. Vydala již 12. června 1938 pokyn číslo B pomlčka 29 lomeno 38, ve kterém upozorňuje, že nejbližší budoucnost přinese straně vážné úkoly a boje, vyžadující nejvyšší míru pohotovosti organizace. Každý okresní vedoucí spolu s místními vedoucími měli přeskoušet stav organizace a vybudovat bleskově pracující spravodajskou službu. Její pohotovost měla být vyzkoušena od 7. do 13. srpna. 20. a 21. srpna pak mělo dojít ke svolání neohlážených srazů funkcionářů SDP uvědoměných kurírní službou ve všech okresech. Bylo patrné, že Henleinovci připravují závažné protistátní akce, které pak v září vyústili v povstání. Podle důvěrné zprávy okresního tajemníka SDP v jednom ze západočeských okresů dostali prý členové Freiwilliger Schiedsdienst rozkaz vyvolávat tak dlouho demonstrace, až dojde ze strany vládních úřadů k zakročení se zbraní. Protože prý spolehliví členové Sudeten Deutsche Partei jsou již vyzbrojeni revolvery, puškami, kulomety, a ručními granáty byla zřejmě myšlena tzv. K organizacion nebo MO, bude následovat jejich ozbrojená akce, obsazování státních budov, přerušování styku z pohraničí do vnitrozemí, získání co největšího počtu rukojmí. Do 14 dnů má dojít k plebiscitu. Tolik plzeňské policejní ředitelství v předvečer. Henleinovského puče. Ano, není sporu. Příslušníci Henleinovské strany v československém pohraničí byli vyzbrojeni. Na řadě míst skutečně vyvolali ozbrojené povstání. Na plebiscit do 14 dnů se však těšili marně. Během dvou až tří týdnů byla vzpoura zcela potlačena. Henleinovští funkcionáři i mnozí prostí členové SDP uprchli za hranice, aby se vyhnuli odpovědnosti za spáchané zločiny. Studete německou stranu zachvátila hluboká krize. O náladě mezi členstvem, které zůstalo v Československu, svědčí nejlépe zprávy z druhého břehu. Ty, které odeslali nacistické zastupitelské úřady, vyslanectví a konzula. Zpráva o útěku vůdců působila drtivě. Česká vláda je v této chvíli skutečně pánem situace sebevědomí Čechů zrostlo. Plebiscit je rozhodně odmítán. Vojenská opatření se rovnají mobilizaci. Navenek jsou však méně zjevná. Vysílání německého rozhlasu vyvolalo u velké části německého obyvatelstva psychózu strachu. Přestože na Moravě a ve je úplný klid a k žádnému incidentu nedošlo, lidé utíkají. Mnoho Němců je přesvědčeno, že rozhlas přehání. Rozhlasové vysílání sudecké Němce neposiluje, ale oslabuje. Tak to vyplývá ze zprávy německého konzulátu v Brně. Zajímavé stanovisko k uprchlíkům vyjádřil karanský předák Henleinovců Tice, když tamnímu přednostovi státní policie řekl To? To jsou záci. Sami utečou a nás budou nutit, abychom užili zbraní. Do zbraně, soukmenovci! Konrad Henlein a jeho nejbližší a nejužší spolupracovníci, kteří tak rychle opustili až, pochopili, že sympatie Němců v pohraničí k SDP značně ochabují porážka povstání, útěk vůdců od odpovědnosti, zákaz v strany, domovní prohlídky, zabavování zbraní a radiopříjimačů, To vše byly trumfy československého státního aparátu. Henleinovi v tomto okamžiku již nešlo pouze o svých stranníků. V rozhodné chvíli šlo o daleko více. O Hitlera a předáků Třetí říše. Nedokáželi v pohraničí znovu rozmíchat plamen spoury a povstání padne a jeho staré zásluhy si přisvojí někdo jiný. Snad Frank, či Sebekovsky, Kellner, Frogner, anebo kdokoliv z ostatních vůdců nacistů v Československu, kteří dokáží být rozhodnější. Ti všichni 16. září hovořili v německých pohraničních městech na demonstracích NSDAP. Jejich ústředním heslem bylo žádná německá vláda neudrží svůj lid, aby se nepokusil osvobodit sudecké Němce z české nadvlády. V tomto okamžiku Konrad Henlein povolal sudecké Němce do zbraní. Vyzýval je, aby vytvořili Freikorps, Henleinovské povstalecké jednotky. Lidé z jeho štábu však znali skutečnou pravdu. To nebyl Henleinův, ale Frankův nápad. Konrad Henlein se jen okamžitě aktivně chopil jeho realizace. Byla to totiž ta jedinečná příležitost. Uprchlí Henleinovci měli být podle původních záměrů hlavního velitelství Wehrmachtu soustředěni ve schromažďovacích táborech a s těmi, kteří prošli vojenským výcvikem v Rakouské nebo Československé armádě, se počítalo pro zařazení, zařazení k záložním svazkům nacistického Wehrmachtu. Hitlerovi se však zalíbila Frankova myšlenka samostatných sudetoněmeckých povstaleckých skupin, se kterou Frank přišel 16. září. Dávala přece jen nacistům v Německu možnost částečně se distancovat od činnosti těchto jednotek a vydávat je za odraz nesnesitelných poměrů v československém pohraničí. Nařídil proto její realizaci, ale v daleko větším rozsahu, než sám Frank vůbec předpokládal. Pokyn k organizování Freikorpsu byl daleko spíše rozkazem než souhlasem a v prvém okamžiku Henleina příliš nepotěšil. Místo původně navrženého Freikorpsu Konrána Henleina se musel vůdce sudeckých Němců spokojit se sudeto německým Freikorpsem. O formě Hitlerova rozhodnutí svědčí ostatně i svědectví podplukovníka Friedricha Kechlinga z vrchního velitelství brané moci o přesných pokynech, které pro organizování postaleckých jednotek dostal. 17. září byly jasné pouze hlavní organizační zásady a to Freikorps měl působit podél celé československé hranice od Bratislavy až po Ostravu a drobnými akcemi měl proti československým hlídkám, strážím a předsunutým obraným postavením narušovat klid a pořádek pro pohraničním prostoru. Působnost jeho teroristických skupin byla vytýčena ve čtyřech oblastech. První oblasti Slesku velel doktor Fritz Kölner z Vratislav. V čele druhé oblasti Saska stál bývalý poslanec SDP doktor Franz May a organizoval útočné akce Freikorpsu z Drážďan. Třetí skupina Bavorská východní marka měla velitelské stanoviště Vajrojtu a velelí náčelník štábu bývalé Freiwilliger Schutzdienst Willy Brandner. Z rakouského území operovala poslední, čtvrtá skupina, které z Vídně velel Franz Bürger. Této rakouské skupině patřil ještě samostatný úsek Linec v čele s továrníkem a známým českobudějovickým nacistou Westenem. Hlavní štáb Freikorpsu Řídil celou tuto teroristickou organizaci ze zámku Dondorf u Bayreuthu v Bavorsku. Osobně zde velel Konrad Henlein se svým zástupcem K.H. Frankem a náčelníkem štábu senátorem SDP Frognerem. Prakticky však Freikorps řídil vrchní velitelství Wehrmachtu. Současně v Dondorfu působila řada dalších vedoucích funkcionářů Henle Henleinovské strany, například doktor Roche, inženýr Schreiber, hrabě Cedvic a jiní. Své slovo ve štábu měli samozřejmě styční důstojníci Kechling, SS Oberführer, Gottlob Berger, spojovací důstojník s Himmlerem a SA Oberführer Max Jitner. V příštích dnech zde bude častým hostem i šéf nacistické vojensk vojenské spravodajské služby Abweru, admirál Canaris a řada dalších jeho spravodajských odborníků a Kurt Dalegu, e, Dalugé, šéf policie. Informace o vojenské situaci získávané za hranicemi klupami Freikorpsu, by měly v případě vypuknutí válečného konfliktu proti Československu zvláště důležitý význam. Ani podřízená velitelství skupin nezůstává bez posil. Ve zprávě Dondorovského štábu jakýsi štrikr 20. září 1938 sděluje, že skupina Vratislav dostane tři důstojníky a 24 poddůstojníky. Drážďany pak tři důstojníky, a patnáct poddůstojníků. Do Bayreuthu odjedou tři důstojníci a čtrnáct poddůstojníků a do Vídně pět důstojníků a jedenáct poddůstojníků. Hitler 17. září 1938 v Ober Salzbergu podplukovníka Kechlinga v několika minutovém rozhovoru před odjezdem do Bayreuthu především upozorňoval, aby byla činnost zahájena co nejdříve. A tento rozkaz se organizátoři sudeto-německých teroristických klub snažili okamžitě splnit. Emisaři pracující v táborech uprchlíků si nemohli stěžovat na nedostatek dobrovolníků. Zvlášť silný příliv uprchlíků odcházel za hranice do Německa v neděli 18. září. Na Severní Moravě sloužila především k útěku péážní trať vedoucí přes Lucholazy. Dopolední vlak obklopili na stanici Orneři, kteří hlasitě vykřikovali. Všichni sudečtí Němci ven! Kdo chce uprchnout, jde s námi! Tuto situaci potvrzuje i Frývaldovská kronika. V dlouhých zástupech táhli uprchlíci před nádraží v Hlucholazech a zejména přes Ondřejovice do Říše. V Lucholazech Němečtí financi přímo otevírali vagóny, a zvali uprchlíky ven. V Ondřejovicích byli uprchlíci převáděni místními obyvateli za bezmocného přihlížení českých financů. Málo který Henleinovec v Německu si těžko mohl dovolit neuposlechnout ke vstupu do Freikorpsu. Ostatní by ho zcela znemožnili. Vlastní sběrná střediska organizovali standardy S.A., které se též všemožně podíleli na vybudování SVK. Problém výzbroje a výstroje byl vyřešen již prvními rozkazy. Část příslušníků německého Freikorpsu v prvních hodinách po vystrojení pochodovala v německých pohraničních městečkách, většinou v uniformách SA, ostatní v občanských oděvech. Místo různorodé výzbroje prvních hodin puče dostali povstálci Freikorpsu vojenské zbraně přímo ze skladů bývalé rakouské armády, tedy pušky Mannlicher 95, kulomety Schwarzlose. Wehrmacht dodal ruční násadcové granáty a kulometné pistole Bergmann, poskytované ostatně již před několika týdny teroristickým organizacím vyzbrojovaným Abwehrem. V prvních dnech měl Freikorps jen několik tisíc mužů jeho stav postupně vzrostl asi na 33 tisíc osob. Ti již dostávali postupně nejen rakouskou, ale i německou výzbroj a Henleinu štáb sice prohlašoval, že má k dispozici 40 tisíc mužů, ale faktem zůstává, že nikdy tohoto počtu nedosáhl. Tlupy, které však skutečně měl, stačili citelně ohrožovat československé jednotky bezprostředního zajištění hranic, především družstva a čety, stráže obrany stát. Osvobozování nebo teror a vraždy? Oddíly Freikorpsu okamžitě po svém zorganizování dostávali teroristické úkoly. K jejich prvním akcím došlo v noci z 19. na 20. září 1938. Dondorovský štáb nařídil, aby tlupy pronikly až k četnickým stanicím a vyvolávali zmatek, pálili a zajišťovali rukojmí. Nebudou-li hranice obsazené. Další den, 20. září, měl Freikorps podnikat již větší akce i vedené. Sebekovsky tento úkol potvrdil 20. září při rozhlasovém projevu na apelu v Drážďanech. Říkal, přijdeme k vám, a tentokrát nebudeme bez zbraní. Chvíle osvobození se blíží. 18. září 1938 Časně ráno přepadla skupina povstalců vyzbrojená puškami a ručními granáty oddělení finanční stráže v Nových domech na Ašsku. Podle hustoty palby, vedené proti celnici, se přepadu zúčastnilo několik desítek henlajnovců. Téhož odpoledne nacista Anton Heusler v Ruprechticích na Broumovsku postřelil při domovní prohlídce vrchního respicienta finanční stráže Františka Valentu a uprchl za hranice. Patřil bez k Freikorpsu. 18. září odpoledne se střetla vojenská hlídka poblíž kóty 1124 v Jeseníkách stupom ozbrojených civilistů, kteří okamžitě zahájili palbu. Po přestřelce vojáci našli šest odhozených pušek a 252 ostrých nábojů. Věru, pro statečnost v uvozovkách Freikorpsu velmi špatná vizitka. Nedlouho po půlnoci 20. září tupa povstalců zautočila na celní úřad ve starostíně na Broumovsku. Proti útočícímu družstvu Freikorpsu vypálila posádka tamní celnice šest stran a hodila dva granáty. Na Češ se povstalci rozprchli, ale dříve se jim podařilo celnici zapálit. 20. září časně ráno ostřelovali postalci SVK hlídku stráže obrany státu u hraničních závod v Kunštátu v Orlických horách. O největších incidentech, které Freikorps v těchto hodinách vyprovokoval, v Krkonožské horní malé úpě, v Habarticích na Frýdlansku a v prostoru Vejprt se ještě podrobněji zmíníme. Nacisté z výsledku těchto ozbrojených výpadů došli k zajímavému závěru. Přineslo ho v odpoledních zprávách 20. září 1938 Deutsches Nachrichtenbüro. Počínáním SVK klesla odvaha českých, českých pohraničníků stráží pohraničníků a stráží na nulu. Zbraně schopní sudeční Němci, kteří hromadně vstupují do řad SVK, překračují bez překážek vždy ve větším počtu, často za jasného dne hranice. Situace v poraničí však byla složitější. Kdyby státní aparát boružázního Československa pokračoval v prvních rázných opatřeních, nemohl nástup Freikorpsu přinést další očekávaná nepo. Obsazené lehké opevnění přetínalo celé pohraničí a rozdělovalo je na dvě části. Za opevněním směrem do vnitrozemí byl klid. Před opevněním, v prostoru vysunutém často desítky kilometrů před vlastní hlavní obrané postavení, střeženém pouze zajištěním SOS a slabými bezpečnostními jednotkami, vyvolal nápor Freikorpsu spontánní souhlas nacistů a jejich podporu těmto bojovým akcím. Proč? Ministerstvo vnitra například stále zakazovalo střelbu po povstalcích. Ačkoliv v řadě okresů vláda vyhlásila stané právo, ani jediný staný soud neodsoudil žádného zajatého povstalce či teroristu, přistíženého ze zbraní v ruce. Proti chyceným uprchlíkům státní aparát nezakročoval. Nacisté zcela klidně na platné cestovní pasy, anebo dokonce i bez nich, opouštěli Československo. Když došla zpráva, že se řízko německé letectvo chystá schazovat na československým územím štvavé letáky, po případě zbraně, rozhodlo Ministerstvo národní obrany, že vojenské letectvo proti této provokaci Nezasáhne. Proti narešutelům měly startovat četnické letecké hlídky a bez střelby, což bylo zdůrazněno, přinutit nacistické letadla přistání. A tak buržazní vláda ztrácela jednu pozici podruh. A Henleinovcům opět narůstal řebínek. Nacházeli v nacistickém Německu všemožnou podporu. A let, kde boj se zbraní v ruce nenarazil na účinný odpor. Nedošlo k jejich hromadnému zatýkání. Nedocházelo zatím ani k důrazným akcím proti Henlajnovcům. Tam, kde družstva SOS neustoupila, omezila se pouze na obranu. Ale na větší operace proti útočícímu Freikorpsu se čekalo marně. Příslušníci SOS v předpolí se oprávněně domnívali, že zůstali. Obětování. Vláda se spokojila s výzvou k obyvatelstvům, obyvatelům německé národnosti, kterou Pražský rozhlas vysílal odpoledne 16. září. Mají se prý vyvarovat občanské války. Cizí intriky chtějí oběko, obětovat jejich města a vesnice i přivést jejich životy do nebezpečí. Kdo prý vyvolá občanskou válku, nesvědomitě jedná proti vlastním spoluobčanům. Německou otázku v Československu že při řešit jen při dobré vůli na obou stranách. Rozasová výzda k Němcům v pohraničí končila slibem. Kdo bude dbáti zákona, vyhne se nebezpečí. Pomněte, že v první řadě v nebezpečí je vaše domovina. Podařili se neodpovědným štváčům rozpoutatí novou světovou válku. Nacisté však našli celé jinou odpověď, než očekávala Hodžova vláda. Začali vyzvávat. Ein Volk, ein Reich, ein Führer. Oddíly nacistického srdměstského Freikorpsu pak dostali další rozkazy svého dondorského štábu k zintenzivnění akcí, například tento z 20. září. Velitelé oddílů bezpodmínečně ohlásí velitelství Freikorpsu na dnešní večer a noc plánované akce s udáním místa a nebo míst akcí. Zásadně má být k těmto akcím zasazeno asi 15 mužů, přičemž asi 8 mužů tvoří vlastní úderní oddíl. Ostatní kamarádi zaujmou zatím výchozí postavení a převezmou zajištění boků. Za výchozí postavení je třeba zasadit další jedno až dvě družstva. Akce zaručí s nejmenším zasazením lidských životů, jenom tehdy úspěch budou-li mimořádně dobře připraveny. Nařizuje se proto pro večer. To je večer z 21. případně noc z 21. na 22. 9. 1938 připravit 10 až 15 akcí v úseku skupiny.